budu vám vyprávět příběh o takovém klukovi. Klukovi, který měl své radosti i starosti. Občas měl i nějaké mouchy. Ale kdo je dneska nemá? Asi bych měl začít nějak od začátku. Začnu teda od začátku. Myslím, že to začalo někdy v 50. letech. V 50. letech na podzim. Myslím, že 11. listopadu to bylo. Že jo? No. Jo. Jak říkám. 11. listopadu po obědě, nějak po druhý hodině ve Fénixu. Já vlastně nevím, protože obecně máme s klukama rádi jako brakový nebo povadlý B-čkový filmy, no a to, ty horory jsou docela často. Nevím, nějak nás to tam stáhlo a možná si řeším i já nějaký svoje osobní, že já nemám rád horory vlastně, já se nerad bojím a do kina na to nechodím, ale mám rád ty právě ty hloupý, což teda zrovna Psycho není hloupý, to je pěkný film, ale jak už je starý, tak je takovej loutkový. Mně to fakt přišlo jako loutkový divadlo, když jsem na to koukal, tak nás to tak jako napadlo a no, uděláme toho víc prostě, že je to dobrý. Mohla byste se prosím zapsat tady do knihy hostů? Je to jenom formalita, ale důležitá, víte? A je to nutné? Není to nutné, ale zapište se. Děkuji. Já se zapíšu tady pod svým pravým jménem. Jistě. Helen. Výborně, Helen. Jsem zapsal. Já jdu připravit ty toasty, ano? Ano, přijdu na toasty. Normane, kdo to byl? Ale nějaká dívka, matko. Potřebuje přespat. Okamžitě, ať zmizí z našeho hotelu, nechci tady žádné dívky. Ale matko, je to obyčejná dívka, potřebuje přespat, je unavená. Já vím moc dobře, co takové dívky potřebují. Ale matko, já jí dám toast a tím to skončí, ano? To jsem nechtěla a možná ani neměla slyšet. No, já jsem vybral takový opravdu tituly, které jsou profláklý, aby lidi prostě právě, nebo počítáme s tím, že lidi to budou znát, to je takový jako předpoklad. A trošku si každý pamatuje něco jiného, ale myslím, že z těch filmů si vybíráme, my se na to záměrně nedíváme, když jdeme zkoušet. A skládáme napřed právě ty věci, co si kdo pamatuje. A vlastně se shodneme plus minus ty záběry nebo ty věci, co tam jako jsou. A na těch to stavíme, no, tak to je jediné, na čem se shodneme a potom si z toho děláme úplně jenom legraci. Pak se jako fakt jenom vtipy. Další bude Barbarella, což bude trošku takový erotický napětí tam. Potom budou Čelisti, jednička. A potom bude Moucha. A je to, jako vybírali jsme po 10 letech, tak vždycky jsme se koukali, co v těch 10 letech byl takovej jako nejslavnější horor, což neříkám, že tohle jsou nejslavnější, nebo horory, takový jako, někdy jsou to spíš akční filmy, ale z té dekády jsme vždycky vybrali jako jeden titul, tak tohle jsou zástupci vlastně 10 letí, tyhle ty filmy, no, kde se pohybujeme takhle. Thank you.
to zkoušení je důležitý, ale nějaký jako start nebo nějaký impuls vždycky tam musí ten člověk, co to vede, tak jako vystřelit a ty ostatní potom skočí a třeba to roztrhají na kusy a nebo z toho vyjdeme, no. Tak asi ne, já jsem se vymyslel spíš tyhle ty jako skoky v těch desetiletích a až potom jsem, já jsem chtěl strašně dělat Nosferatu, ale to jsou 40. leta, to je bohužel jako hodně starý a tak jsem hledal 50. leta, tohle to je teda 60. rok, tak to už trošku je oprsa, ale když jsem koukal prostě na ty 50, tak mi z toho vyšel ten Hitchcock úplně jasně, no. Pane Same, je mi to tady takové podezřelé. Ale ne, je to celkem běžný hotelový pokojíček. Za prvé je to motelový pokojíček, pane Same, a za druhé tady chybí závěs. Přece v každé koupelně, zvláště v motelovém pokoji, když sprchu by měl být závěs. Ano, bývá u sprchy vždycky závěs a někdy také ne. To jsem v životě nezažil od motelu, ale já většinou létám, takže... Ne, já jsem v životě nezažil motel, kdyby chyběl závěs. A ten pan Norman, ten je mi úplně podezřel. Mě tež. Co tady uděláme? Chtělo by to nějaký plán. Mám plán. Já také. Tak nejdřív já. Dobré. Že byste na chvíli zabavil toho divného pana Normana a já bych se podívala po jeho matce. Ale to je náhoda. Podobný plán jsem měl přeci já. Aha, ale to jsem nemohla vědět, když jsem říkala první já svůj plán. No to jste nemohla vědět. Myslela jsem, že byste se podívala po jeho matce, promluvila s ní, jestli tady nebyla má Marion a mezi tím já bych ho zabavil. To také není špatný plán. No, ale který z těch plánů vybereme? Tak uděláme kompromis. Vy zabavíte Normana a já se půjdu podívat po jeho matce. Dobrá, tak to.